V rámci polního výcviku u 7. mechanizované brigády provádíme v těchto dnech překonání vodní překážky oběma způsoby, to jak broděním tanky, tak plavbou bojovými vozidly pěchoty. Provádíme zejména z důvodu, abychom udrželi standardní operační schopnosti a abychom procvičili vojáky v této náročné činnosti. Pocit je to dobrý, tak tam jiný tlak, ale jinak nic zvláštního, je tam tma,